Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního Let's Play ze hry Shake and Fidget a dneska tady mám na S6 smrtku a mám tady svého hosta, představ se. Ahoj, tak já jsem tady host. No, tak, tady jsem teď na smrtka 002 a teď tady mám arenku, tak se ukáž. Mám tady našetřený 4 houby, takže jdem zkoušet zatím. Tak, kdože si říkal, že by měl jít? Měl být ten surový lupič, myslím. Jo, surový lupič, takže toho zkusíme. Tak. Nepad, tomu jsme skoro nic neubrali. Tak nějaký elixir, když tak proto. To nemá cenu. Já mám tady na sobě 2. Tak, tohle je poslední. A já stejně nemám gold, já jsem takový kokos. Jo. Super. Tak aspoň ten malinký na inteligenci si teda koupíme. A pak tady mám ještě od něj půjčenýho jednoho na S6, taky docela dobrý. Tak pak se taky na něj určitě koukneme. Tak, smrtka. Tady by měl jít ještě ta Kdo by tady pak ještě měl jít? No, potom ještě ten ve třetí, možná, nevím. Třetí zlý bandita. A tak toho zkusím ještě jednou. A pak půjdeme na Ferna. Tak se ukáž. A nespad, škoda. Takže jdem na Ferna. Fern. Tak. Máme tady elíčky. Máme, super. To ani nemá se vylepšovat. A koho myslíš, že bychom mohli dát? Tak to nevím. Tak třeba z Co náhody. to chceš? Třeba toho zlýho banditu. Ale tak ten nepůjde. A poslední houbu dáme do stínokodýla. A ten taky nepad, takže si dáme arenku. Tak škoda, že nic nepopadlo. Takže já se s vámi zatím loučím a čau čau.